Dobrý den. Já vás vítám na webináři, jehož tématem je netiketa napříč internetem. Nechtěla jsem připravit webinář, ve kterém by teorie převažovala nad praktickou uplatnitelností učiva. Proto bude těžiště spočívat právě ve dvou případech dobré praxe. Podělím se s vámi o zkušenosti z projektu Podpora rozvoje digitální gramotnosti, ve kterém jsem byla garantem, odborným garantem pro předmět český jazyk a literatura. A budu s vámi sdílet zkušenosti se dvěma vzdělávacími materiály, které v rámci projektu vznikly. Autorkou těch vzdělávacích materiálů je kolegyně Ludmila Kovaříková ze základní a mateřské školy ve Vranovicích a materiály ověřovala kolegyně Nela Votápková ze základní školy a gymnázia v České Kamenici, která je tu také mezi námi a tímto jí také vítám. Netiketu můžeme definovat jako etiketu v kyberprostoru. To samotné slovo netiketa obsahuje anglické slovo síť a slovo etiketa. Domnívám se, že komunikaci na sociálních sítích bychom měli věnovat v komunikační a slohové výchově náležitou pozornost. Jde totiž o specifický typ veřejné písemné komunikace. Je naivní představa, že komunikace na sociálních sítích slouží k ubíjení času, nebo že to je pouze zdroj zábavy. Ve skutečnosti zasahuje komunikace na síti do mnoha oblastí lidského života. Třeba do oblasti komunikace firemní, politické, vědecké, komunikace kulturních a společenských institucí a konec konců i komunikaci škol a školských zařízení. Vzhledem k tomu, že šíření informací je na sociálních sítích velmi rychlé a zasahuje neomezený počet adresátů, využívají ho různé skupiny k různým cílům. No a naše cíle v předmětu český jazyk v oblasti analýzy textů pak jsou podobné, jako když analyzujeme jiné texty. Zjišťujeme, čeho chtěl autor dosáhnout, když sdělení formuloval tak a tak. A měli bychom zaměřit pozornost žáků nejenom na znalost norem jazykových, ale i na znalost a respektování norem etických. Zároveň je třeba ukazovat, jak se vhodnost jazykového vyjádření stává součástí netikety, jak volbou jazykových prostředků, a to pravopisných, gramatických, lexikálních i stylistických, vlastně vyjadřujeme svůj vztah k druhému člověku. No a teď, co by měli žáci vědět? Tak především by měli vědět, že kyberprostor sám o sobě láká k tomu, že uživatelé některé komunikační zásady porušují častěji. Charakteristickým znakem komunikace v kyberprostoru je totiž anonymita a nové identity, neviditelnost pisatele, stírání sociálních rozdílů. No a to všechno svádí k tomu, že někteří lidé odhazují zábrany a začínají překračovat hranice, které by v komunikaci tváří tvář nikdy nepřekročily. I v té online komunikaci je volba komunikačních prostředků ovlivněna tím, s kým komunikujeme, to jest kdo je adresátem, jaká je míra oficiálnosti naší komunikace. A dneska už děti vědí, že jinou platformu i jiný styl volí, když komunikují se spolužáky. A když třeba v době teď karantény komunikují s vámi jako s učiteli. A jinou platformu a jiný styl budou asi používat, když budou potom komunikovat s budoucím zaměstnavatelem. Navíc charakteristickým znakem téhle komunikace je absence nonverbálních prostředků, nonverbálního chování. Takže my nevidíme toho adresáta, ztrácíme kontext řeči těla. To znamená, že nevíme, jakým způsobem se člověk tváří nebo jakým tónem mluví.
A i když lze samozřejmě určité citové rozpoložení vyjádřit prostřednictvím emotikonů, tak někdy ta volba emotikonu vůbec vhodná není a někdy dokonce ten emotikon může způsobit negativní reakci adresáta, pokud není zvolen vhodně. No a určitá nedorozumění mohou vyplývat z toho, že v téhle komunikaci dochází ke zjednodušení psané formy. To znamená, že se používají zkratky, používá se tam psaní bez diakritiky, používá se tam, nebo dochází tam k překlepům a někdy vám korektor změní smysl toho, co jste chtěli původně napsat. Takže to všechno jsou charakteristické znaky té online komunikace. A pokud se vrátíme tedy k té netiketě, pak jsou takové dvě zásadní východiska nebo dva významné prameny. Ta první zásada je, že na druhé straně sedí člověk, tedy akcentujeme obecné zásady zdvořilosti, úcty a solidarity. Vlastně odkazujeme k tomu, že si člověk má být vědom toho, že jeho sdělení může někoho zasáhnout nebo zranit, že nemusí být dobře pochopeno a vnímáno dostatečně tak, jak ho ten člověk, který to sdělení psal, opravdu myslel. Takže současně víme, že v podobné situaci se také nacházíme sami jako příjemci zpráv a jde o jisté pravidlo uměřenosti. Pavel Satrapa tady píše ve svém článku o netiketě, který máte v literatuře, buďme konzervativní v publikování, to znamená, že trošku bychom měli možná šetřit s takovými sděleními, která jsou lehce ironická nebo třeba i sarkastická, nebo vůbec šetřit s prostředky humoru, které nemusí být pochopeny dobře, právě protože jde o komunikaci písemnou. Já pracuji 20 let jako didaktik e-learningu a zažila jsem mnoho situací, kdy studentky, dospělé studentky plakaly, protože lektor se nějakým způsobem písemně vyjádřil a přitom vlastně nešlo vůbec o to, že by chtěl je nějakým způsobem ranit. Ale prostě nedostatek té řeči těla způsobil, že se cítili být zraněné, ačkoliv kdyby ta komunikace proběhla normálně z očí do očí, tak by k žádnému takovému zranění nedošlo. Domnívám se, že takovou motivací pro to, proč je dobré znát pravidla netikety, je to, jaké jsou možné důsledky nedodržování netikety. Autorka vzdělávacího materiálu v té úvodní části správně uvádí, že jsou to pravidla, která jsou nepsaná, hůře vymahatelná, ale řada platform dnes upozorňuje na svých webových stránkách na to, že je nutné ta pravidla, která uvádějí, dodržovat. Tak co se může stát? Pokud účastník online komunikace tato pravidla ignoruje, tak může být vyloučen ze skupiny diskusní, nebo se můžeme domoci smazání příspěvku, nebo omluvy a dokonce můžeme se domoci i peněžité náhrady. V závažných případech pak je možný i právní postih. A za trestné činy se považuje pomluva, nebezpečné vyhrožování nebo hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny, podvod a tak dále. No a když děti budou vědět, že takový pachatel může být odsouzen k trestu odnětí svobody, tak určitě je to pro ně důležitá informace. Dokonce by měli vědět i to, že méně závažným obtěžováním by se mohli dopustit přestupku proti občanskému soužití a za ten mohou být pokutováni až do výše 20 000 korun. No a nezanedbatelné je, že ty následky neetického chování na internetu mohou mít vliv i na budoucí život toho žáka současného, protože se stává běžnou záležitostí, že HR pracovníci vyhledávají digitální stopu
uchazeče o zaměstnání. A při výběru nových pracovníků ho na základě té analýzy jeho online chování vůbec nemusí pozvat k pohovoru. No ale teď už přejdeme k tomu prvnímu digitálnímu materiálu, se kterým vás chci seznámit, a ten nese název Netiketa napříč internetem. Je dobré, když takovému tématu věnujeme určitý blok, protože samozřejmě máme moc věcí, které potřebujeme s těmi žáky prodiskutovat a jsme tlačeni hodně časem. Takže určitě se to neodbude jednou vyučovací hodinou, ale evokace tohoto tématu může nastat například rozhovorem učitele s žáky, kdy se zeptá například na to, proč je nutné dodržovat pravidla komunikace na internetu, anebo čím se liší komunikace online a offline. Pak autorka navrhuje skupinovou práci a v té skupině vlastně dochází ke zjišťování těch prekonceptů, které žáci mají. To znamená, že oni sepisují pravidla, která už znají a která je napadnou. A když potom mluvčí jednotlivých skupin prezentují výsledky té skupinové práce, tak učitel zapisuje jednotlivá pravidla na tabuli. No ale my jsme v té hodině, ve které došlo k ověřování tohoto vzdělávacího materiálu, využili aplikace Smart Notebook, což je aplikace k interaktivní tabuli Smartboard, a využili jsme tam aktivitu Zapojte se, která je součástí. Každý žák poslal na virtuální nástěnku jedno pravidlo. Samozřejmě, že lze využít i jiné aplikace, které toto umožňují. Pokud nemáte interaktivní tabuli Smartboard, tak můžete využít aplikace, jako jsou Padlet, Mentimeter, Socrative a jejich celá řada, kde vlastně ty virtuální nástěnky lze využít. Tak pokud se podíváte na to, jak žáci řešili, jak vlastně napsali pravidla, na která si vzpomněli, že jsou to pravidla komunikace na internetu, tak vidíte, že nejvíce tam bylo pravidlo nezveřejňovat soukromé informace. Ono je to pravidlo spíše z oblasti bezpečnosti než z oblasti netikety. Ovšem, ony ty jednotlivé oblasti se velmi, velmi překlývají, ale je dobré, pokud to vědí, že tu bezpečnost je třeba zachovávat a mají ta pravidla pod kůží. Takže to si myslím, že je velmi, velmi dobře. Šlo nám o pravidla slušného chování při komunikaci na internetu. Mně se osobně hrozně líbí to pravidlo, které napsal jeden z žáků v levém rohu dole, a tam je nebýt moc toxický. Tak toxicita v komunikaci je opravdu nežádoucí, pokud hovoříme o netiketě. No a docházíme k tomu uvědomění si významu. Tady jsme zvolili skupinovou práci na základě toho vzdělávacího materiálu. Žáci dostali obecná pravidla netikety a dostali je napsaná na proužcích papíru, a tahle pravidla pak řadili podle důležitosti. Určitě mi řeknete, ale to přece nemá jednoznačné řešení. Rozhodně to nemá jednoznačné řešení, protože ta pravidla mohou být pro jednotlivce subjektivně různě důležitá, ale o to vůbec nejde. Šlo nám o to, aby proběhla diskuse mezi žáky ve skupinách, aby o tom mluvili. A tím, že o těch pravidlech mluví, tak vlastně si je zapamatují a dostávají je do krve. Dostali i možnost na prázdný proužek papíru si doplnit pravidlo, které jim tam třeba v těch jednotlivých pravidlech chybělo. Já vám teď ta pravidla ukážu. Ona je jich celá řada. Takže teď asi nemáme čas na to všechna ta pravidla si pročíst pečlivě, ale vy dostanete potom dostanete k dispozici prezentaci z toho našeho webináře. Když se na ta pravidla podíváte, tak je tady jedno takové někde pod polovinou.
Lidé z jiné země mohou vnímat některé názory jinak než ty, například názory na náboženství, politiku a podobně. Jinak mohou vnímat i vtipy, sarkazmus a idiomy. Proto k těmto tématům přistupuji opatrně. Takže určitě je dobré, kdybychom dopředu vysvětlili žákům tyhle pojmy, co znamená sarkazmus a co znamená idiom. To potřebují vědět. A jinak vy se za chviličku dozvíte, jak jednotlivé skupiny žáků řešily tadyhleto ten úkol a která pravidla považovaly za nejdůležitější, ale já vám to řeknu už teď dopředu, protože to je zajímavé. Opravdu jsou to pravidla velmi, velmi důležitá. Oni, jedna z těch skupin tady uváděla jako nejdůležitější, nezveřejňuj soukromou komunikaci, pokud k tomu nemáš svolení. Ta druhá skupina uváděla, nezveřejňuj cizí fotografie, texty ani videa bez svolení autora. A třetí skupina uváděla, nešiř lživé informace, tadyhleto. No a ta čtvrtá skupina opravdu uváděla tadyhleto pravidlo, o které už jsem vám četla, že lidé z jiné země mohou vnímat některé názory jinak. Takže takto oni to řešili. No a když nastala další aktivita, tak se měli tentokrát se skupit do skupin a měli napsat a poslat na nástěnku jedno pravidlo, na kterém se shodnou, že je to pravidlo pro ně opravdu nejdůležitější a v tomto případě se shodli na tom nezveřejňovat soukromou komunikaci, pokud k tomu nemají svolení. V té diskusi potom, když mluvčí jednotlivých skupin prezentují třeba názory, tak je dobré se i třeba zeptat, které z pravidel je pro ně nejtěžší dodržovat. A to je taky velmi zajímavé. Mohli byste tam potom třeba v reflexi následně přidat i otázku, a co pro to budeš dělat, ale to už je náš pedagogický optimismus. Ale byli bychom rádi, kdyby samozřejmě na základě toho, že se s některými pravidly seznámí, tak aby s tím něco dělali, pokud je porušují. No, já jsem tady navrhla ještě jednu možnost, jak by se s těmi pravidly dalo pracovat třeba ve dvojicích, když v těch pravidlech vynecháte některá klíčová slova, zakryjete je a oni do pracovního listu potom dopisují tahle ta slova, tak taky určitě zůstane jim něco v paměti. Takže tady potom při kontrole ta slova, která chybějí a jsou důležitá, odhalíme. Abychom dále pokračovali v tom bloku, tak jsme vycházeli z toho, že existují různá virtuální prostředí, různé platformy a ta jednotlivá pravidla, která platí pro jednotlivé platformy, se mohou velmi lišit. A dříve, než přistoupíme k té další aktivitě, tak je dobré zjistit, v kterých prostředích na internetu se žáci pohybují a kde komunikují. To bylo velmi zajímavé. Jsou to žáci 8. ročníku. Samozřejmě potom ještě můžeme diskutovat o tom, jestli v 8. ročníku už není trošičku pozdě, ne, ale že by v 8. ročníku už měla být ta netiketa na nějaké střední nebo pokročilé úrovni, ale začít by se s netiketou mělo dříve. My jsme vycházeli z toho, že je věk spodní hranice třeba pro komunikaci na Facebooku 13 let, takže ta 8. třída je adekvátní. Ale z praxe víme, že žáci běžně komunikují v mladším věku. No a teď možná pro vás budou některé ty platformy zajímavé a neznámé. Nemusí je všichni učitelé znát, protože pro žáky jsou typická určitá prostředí. Takže oni v 8. ročníku psali nebo říkali, že se pohybují na Instagramu, že využívají Messenger, že využívají Facebook, WhatsApp, Snapchat, Discord, Skype,
YouTube, TeamSpeak, Twitter, Twitch a TikTok. Ale k tomu TikToku už podotkli, že už je to trapné. V 8. třídě už je TikTok trapný, protože to je komunikační síť, která je pro menší děti. Takže, ale pokud některé z těch prostředí neznáte, vůbec nic se neděje, můžete se potom podívat, co je pro ta prostředí typické, ale vidíte, že využívají tu virtuální komunikaci velmi mnoho. No a my, abychom tedy jim ukázali, že ta pravidla se mohou lišit v jednotlivých prostředích, tak jsme žáky rozdělili do skupin po čtyřech. Měli k dispozici balicí papír s předkreslenou myšlenkovou mapou a po třídě byla skryta jednotlivá pravidla pod QR kódy. Každá skupina měla k dispozici jeden mobil a žáci se střídali v načítání těch QR kódů. Ve skupině potom diskutovali o tom, do které kategorie pravidlo umístí, přepsali ho na lísteček a umístili ho do mapy na balicím papíru. Pokud si uvědomili, že znají další pravidlo, mohli ho také do té myšlenkové mapy dopsat. Opět, když vám vlastně ukážu ta pravidla v těch jednotlivých prostředích, tak budete vidět, že je možné některá z těch pravidel zařadit do více virtuálních prostředí, ale zase o to tolik nejde, jako jde o to, aby věděli, že se pravidla mohou lišit, ale mohou se i překrývat a že v každém tom prostředí třeba můžou být ta pravidla formulována jiným způsobem. Možná, že teď se třeba zamýšlíte nad tím, proč to měli přepisovat na ty lístečky. A ono samozřejmě nejde vůbec o to, aby cílem takovéhle výuky bylo to, že by žáci měli pamětně vyjmenovávat jednotlivá pravidla té netikety, to v žádném případě ne. Ale když to přepíšou, tak je velká pravděpodobnost, že si některé z těch pravidel i více zapamatují, protože nebude to jenom v té paměti vizuální, ale bude to také v té paměti motorické, která je nezanedbatelná. Takže ta práce s těmi QR kódy byla velmi zajímavá a myslím, že byla i velmi účelná. I když samozřejmě není nutné, abyste ty QR kódy používali, pokud nemáte k dispozici takovouhle nějakou technologii, tak můžete alternativně dětem rozdat lístečky s napsanými pravidly a oni je potom přiřazují do té mapy, kterou mají všichni k dispozici. V té následné prezentaci potom každá skupina může představovat jednu z těch platform a ostatní by mohli poslouchat a učitel se ptá, jestli ostatní skupiny měly zařazena ta pravidla stejně nebo třeba jinak. Důležité je, aby to zařazení žáci uměli zdůvodnit. No a některá pravidla určitě bude třeba prodiskutovat, například proč okamžitě nezdílet nějakou senzaci, proč třeba nelajkovat vlastní příspěvek a tak dále. Když se podíváme, které kategorie vlastně můžete v tomto případě žákům zadat, tak můžete vidět z toho, jak své žáky znáte a podle toho, jak o nich víte, v těch virtuálních prostředích se oni pohybují. Já poprosím paní Danielu, aby mě potom na konci diskuse připomněla, já mám taky problém s tím, neopravuji lidem gramatické a pravopisné chyby, ale pak se k tomu ještě vrátíme. Tadyhle možné kategorie jsou webová fóra a diskuse, chat, e-mail, hry, Twitch. No a sociální sítě, tak tady můžete volit mezi Facebookem, Twitterem, Instagramem, YouTube, Snapchat, LinkedIn. A je to záležitost volby, jak si myslíte, že
že vaši žáci vlastně kde se nejvíc pohybují. A autorka tohoto materiálu má takový tip, ale ten bych řekla, že je pro fajnšmekry a pro učitele, kteří trošičku jsou blázni do těch her a hrají to třeba i se svými dětmi nebo s vnoučaty jako já. A pokud má škola hru Minecraft, tak mohou děti, pokud má licenci, tak mohou vytvořit svůj svět v Minecraftu a pak mohou ta pravidla psát tam třeba na tabulky a je tam, je to tam takový určitý motivační prvek, ale jak říkám, není to pro každého, je to opravdu pro ty, kteří tím žijí. No, teď nastal čas, abych vám pustila video ukázku. Jo, ještě předtím, než tu video ukázku pustím, tak ještě, aby ta hodina byla, nebo ten blok byl nějak zakončen, tak ten blok by měl být zakončen nějakou reflexí. A v té, ta reflexe je dána otázkami, která pravidla jsi znal nebo znala, která byla pro tebe překvapivá, proč, které pravidlo považuješ za nejdůležitější anebo u kterého pravidla jsi uvědomil, že ho překračuješ. No a ještě vám řeknu i o dalších možnostech, jak vlastně s tímhle tématem zacházet, ale to jsou už náměty pro delší čas, může to být nějaký třeba dílčí projekt. Kolegyně Kovaříková navrhuje jako první scénář: zakládáte zajímavou skupinu na Facebooku, hodláte sdílet zajímavosti týkající se toho určitého konkrétního zájmu, který si vyberete, a vaším úkolem je sestavit nejméně 5 pravidel, kterými by se členové skupiny měli řídit. No a ten druhý scénář je, právě jste se stali administrátory nové populární hry. Hru si pojmenujte, popřípadě vymyslete, co bude jejím cílem. A vaším úkolem je na webové stránky hry sepsat nejméně 5 pravidel, kterými by se měli hráči řídit v chatu a v diskusním fóru. Tak a já teď přistoupím k tomu sdílení té videoukázky. Tak, tématem dnešní hodiny bude netiketa. My jsme se už trošku bavili o tom, co to ta netiketa je, takže teď se ptám já vás, jestli jste si z toho vůbec něco zapamatovali. Což zachování na internetu. A teď přichází aktivita, kde máte nastíhané proužky. Máte čtvrtku, prosím vás, a máte tam 2 prázdné lístečky. Těch pravidel je několik. A vaším cílem bude to, že vy ta pravidla poskládáte zatím na papír za sebou tak, aby šla od nejdůležitějšího po nejméně důležité. Ano. Takže nahoře bude to nejvíc důležité, dole to nejméně důležité. Já bych vyzvala, přijďte ke mně dopředu ti zástupci vašich skupin s tou kartou. Takže tady poprosím skupinu Houbíny. Co máte jako nejdůležitější pravidlo, které jste dali nahoru? Komunikaci, pokud k tomu nemáš svolení. U vás? Nezveřejňuj cizí fotografie, texty ani videa bez svolení autora. Dobrý. Živé informace. A Lukáši, vy máte co? Poprvý. No? Lidé z jiné země mohou vnímat některé názory jinak, než ty například názory na náboženství, politiku a pod. Tečka. Jinak mohou vnímat i vtipy, sarkazmus a idiomy. Co je idiom? Idiom, jsou nějaké ustálené, jako ustálená slovní spojení. Proto k těmto tématu přistupuje opatrně. Zase si uděláte taková hnízdečka někde na zemi, kam se vejdete všichni okolo té plachty. A dostanete papírky. A až objevíte někde nějaký QR kód, načtete si ho. Vám se tam zobrazí pravidlo komunikace na sociálních sítích, celkově na internetu. A to pravidlo na lísteček přepíšete. Můžete ho psát i třeba nějak stručněji, než jak je v tom QR kódu, Lukáši. A přiložíte si ho, jestli si myslíte, že patří spíš k hrám, nebo jestli to je pravidlo, které patří spíš do e-mailové komunikace, nebo jestli je to pravidlo, které patří spíš do sociálních sítí, které jsou rozčleněné na Facebook a Instagram. Než budu sdílet nějakou senzaci, radši počkej. Tak kam byste to dali asi? Jo. Já bych to asi taky dala možná na Facebook. Já jsem se snažila vám v tom 3minutovém videu
jako sestřihat všechny ty důležité prvky té vyučovací hodiny, samozřejmě, protože jsme vázáni časem. Tak a teď já bych přešla k druhé části a tou je druhá část bloku, která má téma, jak psát komentáře na blog. A paní autorka, kolegyně Ludmila Kovaříková, tak v tomto případě doporučuje, aby si češtináři, učitelé zavedli třídní blog na platformě EduBlogs, která je zdarma. No a tam se mohou určité práce, texty žáků publikovat a ona má sama na základní a mateřské škole ve Vranovicích ty blogy Tvůrčí psaní a Úvahy. A cílem tady téhleté těch aktivit, které budou následovat, je naučit žáky psát ty komentáře na blog. A začínáme tím, že si přečtou následující vyprávění žákyně 6. třídy Křídla. Včera jsem byla hodně unavená a šla jsem si lehnout. Po chvíli se mi začal zdát sen. Jdu jen tak po chodníku a vidím hejno ptáků, jak mi přelétá nad hlavou. V tu chvíli mi narostly velké křídla. Zamávala jsem s nimi a vzlétla jsem. Ležela jsem nad střechami domů, dohonila jsem hejno ptáků a najednou jsem spadla dolů na zem, probudila se a ležela vedle postele. No a žáci v té naší vyučovací hodině, kde jsme ověřovali, tak posílali komentáře k tomuto příspěvku právě prostřednictvím smart notebooku, prostřednictvím té aktivity Zapoj se, jenom pro zajímavost, abyste věděli, jaké ty komentáře byly, ale zase ještě uvidíte v sestřihu, který bude i po tomhletom bloku. No a než ti žáci napsali komentáře a vzájemně si je přečetli ve dvojicích. A pak nastává kvíz. V tom kvízu je 6 otázek, žáci tam mají vždycky jeden komentář a mají vybrat jednu charakteristiku, která k tomu komentáři patří. Já jsem to zkoušela v tom webináři v předcházející té hodině od 5. No a ti učitelé psali ovšem řešení, která byla trošičku jiná, než jak autorka toho kvízu předpokládala. Ono to ale vůbec nevadí, protože ona pak nastává diskuse a můžeme diskutovat, jestli ta tvrzení jsou jenom jedna a jenom jedno správné, anebo jejich více správných. A já bych řekla, že si to teď vyzkoušíme, ale že nebudeme z toho nějací rozpočítí, když každý to bude třeba řešit jiným způsobem. Vyberete jednu odpověď jako charakteristiku, o které si myslíte, že je nejlepší charakteristika, nejvíc sedí, protože může jich sedět třeba více. Jo? Milá Petro, to je skvělé, moc se mi to líbí. Uvedení soukromých informací, ale soukromé informace, tím tady kolegyně myslela, to vám rovnou říkám, informace o sobě jako toho typu, kde bydlím, jak je moje telefon a tak. Jo. Takže soukromé informace tohoto typu, to možná by učitel taky mohl předem těm žákům říct, ale oni v tomhle nechybovali. Tohle často uváděli učitelé, ale to jsme nemysleli těmi soukromými informacemi. Nekonkrétní pochvala, zbytečná kritika, nekonkrétní urážlivé. Informace sice k tématu, ale spíše k prožitkům komentátora, pravopisné tvaroslovné stylistické chyby a komentář podle zásad komentování. Já vám teď ukážu, jak se dá v té videokonferenci, jak se dají aktivizovat žáci. Vy jste teď žáci, když jste moji kolegové. A neodesílejte nic, jenom napište písmeno. Jedna charakteristika toho komentáře, která podle vašeho názoru nejvíce sedí. Ale neodesílejte. Já vám potom, až to napíšete, to písmenko, tak dám pokyn. A ten pokyn dám teď. Řeknu,
3, 2, 1. Teď odeslat. No super. Super, skvěle. Jako opravdu autorka toho kvízu, tak tady v tomto případě považovala za nejlepší odpověď, že je to nekonkrétní pochvala. Mimochodem, tady se ukazuje, že je důležité třeba to vrstevnické hodnocení a že když chceme naučit žáky, jak se hodnotit navzájem, tak oni by měli mít víc vlastně kritérií, než je kritérium jenom líbí se nebo nelíbí. A myslím si, že ta kritéria jsou třeba dobře zpracovaná pro ten projev ústní, když mluvený, ale nemáme, tak bych řekla, pro ten písemný. No a podíváme se na druhé. Ahoj, mně se zdálo o tom, jak jsme si opékali špekáčky. Petr, já vám nechám chvilku času. Zase napište do toho četovacího řádku jedno písmenko, neodesílejte, já vám zase potom řeknu, až všichni najednou odešleme. 3, 2, 1, teď. No, úžasné. I když se trošičku lišíme, to nevadí. Samozřejmě, soukromé informace to taky jsou. Ale taky je to informace sice k tématu, ale spíš jen k prožitkům komentátora. Jo? Takže tady vidíte, že když máme takovýto kvíz, opravdu nejde o to, jestli je to správně nebo nesprávně, ale v té následující diskusi si uvedeme na pravou míru, ano, soukromé informace to také jsou, ale taky jsou to informace k tématu, ale ne k tomu, jak to ten dotyčný napsal. No a tady to je to uvedení soukromých informací, které měla autorka toho materiálu na mysli, když se tam uvádí nějaký e-mail a nebo dokonce i telefonní číslo. No a tady jsem teď na základě toho, co žáci řešili a jak vlastně potom vedli tu diskusi, tak jsem taky nechala dvě písmena, o kterých se domnívám, že jsou charakteristikami tohoto komentáře. Napište písmena dvě teď a zase počkejte chviličku a já vám dám potom pokyn, abyste odeslali. Není to na známky. 3, 2, 1, teď. Výborně, je to D a E. Pravopisné, tvaroslovné, stylistické chyby, je tam, chybí tam samozřejmě řekněme čárka zatím ahoj, ale mně se nic nezdá, tak tam je chyba tvaroslovná. No ale nemůžeme říct, že by tam nebyla informace spíš k prožitkům komentátora, než k tomu, aby komentoval to, co napsal někdo jiný a o to nám šlo. No a ještě předposlední. Ahoj, tohle se mi fakt nelíbí, co takhle víc přemýšlet. Já už vás nenechám teď hádat, je to v tomto případě zbytečná kritika, je to nekonkrétní, už to jde trošičku do té urážlivosti. No a šestka, tadyhle to je považované za komentář podle zásad komentování, přečtu ho. Ahoj Petro, tvůj příběh se mi opravdu líbí, protože létat společně s ptáky by muselo být nádherné. Kam bys chtěla nejdál doletět? Mně se také zdávají podobné sny, jen příliš rychle skončí. Čtenáře by možná mohlo zaskočit pár chybiček, velká křídla, velké písmeno na začátku věty Karla. Je to komentář podle zásad komentování. Ty děti v 8. třídě uváděly, že to je pro ně příliš dlouhé, jo? Ale zase je třeba říci, že když komentujeme nějaký příspěvek na blogu, tak je to něco jiného než třeba chat. A tady v tomto případě opravdu ta délka není nějak na závadu. No a teď je to tady ten správný komentář a teď snad trošičku kolegyni Daniele ukážu, že opravdu nám v té češtině jde o to, abychom zachovávali tu normu jazykovou. Je takový, který nachází něco, co se mu líbí, je konkrétní, přidává novou informaci, hledá souvislosti, pokládá otázky, je pravopisně i stylisticky správný. Pokud chceš upozornit na chybu, napiš svůj komentář tak, aby ses autora nedotkl. Tak možná bych to mohla říct i teď. Já si myslím, že my všichni češtináři nebo většina češtinářů máme problémy s tím, že jedním z těch pravidel netikety je, že nemají se otevřeně komentovat ty chyby. Ale doporučuje se, pokud chcete na tu chybu upozornit, udělat to v té soukromé zprávě
ale nedělat to veřejně. A potom důležitá věc je taky ta, že když se upozorňuje na ty chyby, tak se často odvádí ta pozornost od toho hlavního tématu, o kterém se diskutuje. Takže to může být takový úhybný trošku manévr. Tak to je jenom k zdůvodnění toho pravidla netikety, se kterými češtináři určitě můžeme mít problém. No následně dostali žáci další, následně když udělali ten test, tak se vrátili ke svým původním komentářům, které psali k tomu textu křídla. A nějakým způsobem potom si je ve dvojicích hodnotili, jestli odpovídají tomu, co v tom kvízu se dověděli. No a pak měli za úkol napsat komentář k dalšímu příběhu Vánoční sen. Pár dní před Vánocemi jsem šla spát. Ve snu jsem vyšla ven a přála jsem si moc dárků, pak se přede mnou otevřely nebesa. Na trůnu seděl Ježíšek, zeptal se mě, co bys chtěla, Klárko. Všechno jsem Ježíškovi řekla. Najednou z nebe začaly padat dárky. Pak jsem se probudila a vše to povyprávila mamce. Tak zase nějaký ten komentář uslyšíte v té video nahrávce z vyučovací hodiny. A dostáváme se k dalšímu bloku, a to je, jakým způsobem naučit děti reagovat na trola nebo na nepřiměřenou kritiku, což na těch sociálních sítích je velice, velice frekventované, že musí takto, nebo že se s tím setkají. S trolem, to je tím, kdo vlastně zatěžuje tu komunikaci nějakými úplně nepřiměřenými diskusními příspěvky a vlastně nějakým způsobem poštívá a provokuje. Žáci dostali do skupin kartičky tří barev. Na růžových byly čtyři různé komentáře a úkolem žáků bylo seřadit je od kritického, ale přínosného, po nejproblematičtější až urážející. Zase nejde o nějaké správné řešení, protože tři z těch příspěvků opravdu jsou takové, že je možné hodnotit jako příspěvek někoho, kdo kritizuje nadměrně, anebo kdo je trolem. A pak dostali na modrých lístcích charakteristiky komentářů ke každému komentáři růžovému, pak připojili jeho charakteristiku. A na žlutých lístcích pak byly možné reakce, jak na ty uvedené komentáře reagovat. Vidíte, že u těch vlastně velmi, velmi agresivních komentářů je lépe třeba nereagovat nebo mazat, blokovat, že vlastně ta reakce, když je hodně agresivní, tak a někdo by na ní reagoval, tak v podstatě se dostává na stejný komunikační, řekněme, kanál a reaguje podobně, má tendence reagovat podobně. Ono se to tam ukázalo potom i v té vyučovací hodině a paní učitelka Votápková s tím velice hezky pracovala, protože těm žákům vysvětlila, že není třeba se dostávat na stejnou úroveň s těmi, kteří takto komunikují. No a já myslím, že je teď čas právě na tu další videoukázku, tak já opět zkusím pustit. V úvodu, než vlastně vůbec začneme, se budeme věnovat tomu, jak ty příspěvky na blogy nebo na různé sociální sítě nebo vůbec na internetu někam psát. A abych já tady od vás po jednom neposlouchala, jak si myslíte, že se mají psát, tak mi ty vaše názory nebo to, jak si myslíte, že by se správně mělo psát na internetu, napíšete právě pomocí té aktivity Zapoj se, jak jsme si už zkoušeli. Dáme si pryč tu roletku a koukneme se, co jste vymysleli. Bylo to hezké, ale i vtipné, hlavně ta část, jak jsi spadla. Máš celku zajímavý sny, zní to zajímavě, škoda, že to nebyl sen? To nebyl sen? To byl sen, ne? Wow, ano, znáš, tohle je další ten komentář, který mi nahrává k tomu, ještě, že jste tam třeba nepsali takový to WTF a tak dále, jo?
Tak, je to velmi zajímavé a smyšlené, ale je to skvělé. Moc se mi to líbilo, skvělé. Zajímavá událost. A my teď s těmi příspěvky, komentáře, budeme pracovat dál. A ty komentáře, ale jsou předpřipravené. Tak jako vy jste teď vymýšleli tady, tak mám připravených 6 dalších vlastně nějakých komentářů, které postupně vy uvidíte a budete k těm, prosím vás, vybírat to, co je v nich špatně. Že by tam mělo být něco jinak. Vybíráte vždy jednu odpověď, která definuje to, co je na daném komentáři v textu křídla špatný. Ale když bych tady tomu dotyčnému, kdo psal ten příspěvek křídla, nebo té žákyni 6. třídy, chtěla napsat, ať se mi ozve na mail nebo na telefon, jak to mám udělat, aby to tam... Do soukromé zprávy. Přesně. Většinou ty blogy nabízejí nějaké formy jako soukromého chatu, nebo třeba přes ten profil ho kontaktovat, jo? No já nevím, jak je to u her. Když hrajete hry a chcete se s někým jako skámošit, tak je tam vyloženě soukromý chat. No. A teď prosím vás ten komentář. Nepíšeme na počítači, ale vy ten komentář teď prosím vás napište na papírek. Na ten, který jsem vám dala. No a jakmile budete mít napsáno, tak prosím vás si je pročtěte navzájem s vaším spolužákem. Vy jemu, on vám. Promiň, že ti to musím říct já. A je určitě srdce rvoucí, ale všechno existuje. Že prosím vás, vy máte se skládat ty červené nebo růžové lístečky podle toho, který komentář považujete za nejméně vhodný až po nejproblematičtější. V podstatě vhodný komentář, nejméně vhodný komentář. Takže bych si vyskládala řadu od vhodného po nejproblematičtější. Ta komunikace na internetu je hodně přece podobná tomu, jak spolu mluvíme v běžném životě. A ve chvíli, kdy po někom něco chci, nebo mi někdo něco poradí, tak nejzákladnější slušnost je vždycky co? Poděkovat, poprosit, pozdravit. To, co se učíme prostě od malička. Někam přijdu, řeknu dobrý den, odcházím, řeknu nashledanou. Tak jste viděli ukázku, já bych navázala na to, co jste slyšeli na konci, že opravdu žáci by měli vědět, že v elektronické komunikaci je třeba dodržovat stejná pravidla, konvence a zásady jako v běžném životě. Takže je tam ještě taková jedna důležitá věc, že tohle téma by asi mělo být propojováno s jinými tématy a tím tématem je právě vrstevnické hodnocení, jak hodnotit ty písemné projevy. A pak to téma v podstatě souvisí s tématem pozitivní a negativní komunikace. Jaké jsou charakteristické rysy komunikace negativní a jaké jsou rysy komunikace pozitivní. Tak já děkuji Nele za ukázky, děkuji autorce Ludmile Kovaříkové za skvělý materiál. Já bych byla ráda, kdybyste věděli, že je důležité neakceptovat ty materiály se vším všude tak, jak jsou, ale přizpůsobit se je svým možnostem, svým žákům, svému učitelskému naturelu. Paní učitelka Kovaříková nemá třeba vůbec interaktivní tabuly, ale pracuje s žáky velmi, velmi efektivně v různých a používá různé aplikace, tedy protože je také trošku hodně zaměřená na efektivní využívání těch informačních a komunikačních technologií. Ale Nela zase, protože inklinuje k těm interaktivním tabulím, tak to udělá úplně jinak formou, ale vlastně ta základní otázka seznámit žáky s těmi pravidly, ta zůstává stejná. Takže já bych řekla, že je důležitá ta inspirace a potom si přizpůsobit třeba to, co jsme viděli nebo co jsme slyšeli sobě samým. Tak já budu ráda, když ještě v tom zbývajícím času, je to 10 minut,
třeba dojde i na nějaké dotazy. Pokud máte nějaké dotazy, tak jsem připravená. Pokud budu umět odpovědět, tak vám ráda odpovím. Pokud nebudu, tak to vyhledám. No možná bych mohla položit nejdřív, než si to promyslíte, otázku já vám. My jsme vyzkoušeli ten materiál v 8. ročníku, ale ta netiketa by měla být zřejmě, měla mít několik úrovní. Měla by být žákům představena na základní úrovni, na střední úrovni a na pokročilé úrovni. A teď, když se zamyslíte nad tím, v kterém ročníku si myslíte, že už by bylo na čase třeba s tou základní úrovní začít. Publikace k tématu budete mít některé v té literatuře dostanete tu prezentaci, tak něco tam je. Třeba Patrik Gajdoš, jak efektivněji pracovat s komentáři na blogu, Kamil Kopecký, moderní trendy v e-komunikaci, Pavel Satrapa, netiketa, dostanete to v té prezentaci. Tady se objevují názory třetí, čtvrtá, pátá třída. Je pravda, že ta druhá etapa prvního stupně už je určitě vhodná pro to, aby se žáci s tím seznámili. A v třetí třídě ale děti dostávají už mobilní telefony, takže oni začínají komunikovat online, začínají používat třeba WhatsApp. No, takže je otázka vyhmátnout tu pravou chvíli, pravou dobu. Je tady otázka, jestli je někde ukotveno, dokdy je dobré odpovídat na e-mail. To si myslím, že jako přesně stanoveno nejsem si jistá, nevím o tom, jestli je možné stanovit nějakou dobu. Já vám můžu třeba říct, že když pracuju v e-learningu a student nějakého kurzu vznese dotaz, tak je nepsané pravidlo, že se má odpovědět do 48 hodin. Protože týden už je v tomto případě, může být hodně dlouhá doba. Ale s těmi e-maily to záleží na tom, jaký ten e-mail je, do jaké míry je oficiální úřední, když je úřední, tak jestli jsou stanovená nějaká pravidla, dokdy to musí být. Jo? To není jednoduchá záležitost, protože také e-mail není jenom jeden, ale má různou úroveň od e-mailů, které jsou soukromé, až ty poty, které jsou velmi oficiální. V pátá třída už je skoro pozdě, také jsem pro třetí třídu, obzvlášť teď v korovirní době se ukázalo. Ano, no tak myslím, že děti ve třetí třídě, v okamžiku, kdy dostanou mobilní telefon, začnou používat WhatsApp a začnou vlastně hrát hry, ve kterých taky vlastně se nějakým způsobem může četovat a může komunikovat, tak v tom okamžiku samozřejmě je třeba, aby znali nějaká pravidla. Tady někdo píše, Nela píše, že to máte na mysli, Nelo, asi tu stanovenou dobu, dokdy je třeba odpovídat na e-mail, že to může mít stanovená firma, třeba je to firemní politika, škola ve školním řádu, ano, to je pravda. Podle toho, jaké instituci ten e-mail se má odesílat. Dítě dostane mobil s nástupem do první třídy, no jak které dítě? Takže důležité je samozřejmě, aby ho rodiče měli pod dohledem. No. Tak vidíte, že asi se to bude pořád snižovat, ta hranice, kdy si myslíme, že by měli něco o tom vědět. Jo, třetí třída. Ano, setkávají se s tím a druhý stupeň už vlastně jedou v těch komunikacích velmi, velmi silně a velmi, velmi frekventovaně. Jak řešit věkový limit přístupu na sociální sítě?
nedá se to kontrolovat. Děti mají jako dokonce, co já vím, tak mají různé profily na těch sociálních sítích. Jeden mají pro rodiče a jeden mají nějaký úplně jiný. V tom jiném někde komunikují a je to složité. No. Tak samozřejmě, že je tam důležitá ta důvěra mezi rodičem a těmi dětmi. Ale ta kontrola toho, jestli ten přístup je opravdu od 13, je velmi složitá a já si myslím, že komunikují mnohem dříve. Ano, zamezovat rizikům. To je už další vlastně oblast té digitální gramotnosti, protože my jsme se dnes zaměřili na jednu z nich a tou je netiketa, ale existuje i ta oblast bezpečnosti a ta je určitě neméně důležitá. Ta je úplně nejdůležitější, řekněme, a pak teprve přijdou ty záležitosti komunikační. No, já vám moc děkuji, byli jste úžasní. Můžu říct, že jste byli úžasní, jak jste se mnou krásně spolupracovali a tak snad se někdy ještě uvidíme. Já vám přeju, aby se vám dařilo, abyste překonali tadyhle tu dobu koronavirovou a abyste se co nejdřív mohli vrátit ke svým dětem, protože já si myslím, že už nám to všem velmi chybí. Tak já vás zdravím a mávám vám, ať se vám daří.